Dobrý den, vážení šachoví přátelé, vítejte u dalšího z instruktážních videí týkajících se serveru chess.cz. Toto video se bude týkat přímo nalezení informace o družstvu jako takovém. Jak vidíte, jsme zase na hlavní stránce chess.cz. Nejjednodušší a nejrychlejší, tady máte horní lištu, po kterou teď jedu myší, tak stejně jak u hráčů, tak oddíly si kliknu jednou, vidíte, klikám jednou a zde. Můžete hledat buď podle názvu oddílu, podle kraje, podle města. Když znáte přesný název oddílu, napište ho prosím celý. Zase nezapomínejte, diakritika, velká, malá písmena jsou důležitá. Zde jenom upozorňuji, protože to do té databáze skutečně jako dáváme v přesných názvech, tak ohledně přesných názvů jenom si dejte pozor, aby se skutečně ten klub jmenoval tak, jak se jmenoval. Já vám tady dám příklad a napíšu třeba Jeseník. Jak vidíte, dostávám se v šachovém klubu Jeseník. Tady máte informace o něm, z jakém kraje je, dokonce internetové stránky, když mají e-mail, kolik má hráčů a kontaktní adresa. Přímo pak si můžete kliknout, klikám, přímo vidíte, a dostávám se k jednotlivým hráčům a jak jsou pro nás. Jaké máme uzložené v databázi, jestli jsou rozhodčí trenéři a další. Takže i s touhle pak můžou pak jednotlivý oddělí pracovat s touhle databází. Já se vracím zpět, nebo takhle zpátky na šachový server, abych vám ukázal, jak se k tomu zase dostanete. Jsme zase u oddílů. Pak, když byste chtěli hledat oddíly, třeba nějaké vhodný oddíl pro své děti a nemáte ještě děti nikde přihlášené, ku příkladu třeba bydlíte v Ostravě, tak zadám tady Ostrava, budeme vyhledávat podle mě nikoli názvu oddílu, ale podle města. A tady pak už si můžete zkusit vyhledat prostě třeba nějaký klub, oddíl, vidíte, podle města. No, já tady zkusím Eškášlavový Poruba, jak vidíte, zase se dostáváte k informacím a členům Eškášlavový Poruba. Vracím se zpět. Tak a můžete i jet podle, vyhledávat podle kraje, tak jako příkladu dám tady Pražský šachový svaz. Vyhledat a těch klubů pod Pražským šachovým svazem bude určitě celá řada. Jak vidíte, a tady můžeme pak jet. Jak vidíte, kluby přímo pod Pražským šachovým svazem. Takový. To je vyhledávání oddílů, informace k tomu jako takové. Děkuji za pozornost.